Hello, dlouho jsme se neviděli a já vás všechny moc zdravím a vítám vás u dnešního nového videa. A dnešní video tak bude moje večerní rutina. Na mě ještě dost brzo, jelikož je ještě venku světlo a máme 4:45 a já jsem skončila v práci a teď se momentálně chystám do fitka. Dneska bych vám chtěla ukázat, jak vypadá moje večerní rutina, když skončím v práci a jak to pak všechno probíhá do té doby, než jdu spát. Dneska budu mít trošku záživnější program, protože jdu cvičit, teda to jako na tom není nic záživného, to je prostě moje každodenní rutina. Ale bude to zajímavější v tom, že jdu právě dneska ještě po cvičení, tak jdu do sauny, což tak obvyklý v mém normálním týdnu nebývá. Ale jelikož je pátek a skončila jsem v práci dřív a mám na to čas, tak bych chtěla jít i do sauny, protože regeneraci tak je potřebný zařazovat. A jelikož zítra ráno normálně pracuju, tak se tak jako potřebuju připravit a jít brzo spát a udělat si takový ty svoje večerní rituály. Takže vás vezmu sebou, už to dál nebudu okecávat a rovnou se můžeme vrhnout na video. Jako první, co vždycky udělám, když přijdu domů z práce, tak je, že si zapnu kávovar, udělám si kávu a udělám si nějaký předtréninkový jídlo. Nebylo vůbec nic speciálního, protože jsem docela chvátala a furt chvátám, protože už jsem měla být 10 minut ve fitku a lehce nestíhám. Předtréninkový jídlo tak byl kotič s řepou a s kouskem pečiva. Konkrétně to byl plátek čerstvého žitného kváskového chleba, který naprosto miluju. Už tady mám namíchaný předtréninkový pití, v tom mám vlastně kreatin, nakopávač glutamin, vypiju si to a oblíkám se a razím na trénink. Ještě velmi potřebná věc, kterou vždycky beru do mé tašky sportovní, tak je stativ. Co se týče času, kdy já chodím cvičit, tak to hodně závisí na tom, kdy já mám vlastně práci. Třeba celý tenhle ten týden jsem začínala brzy ráno, takže chodím cvičit až večer. Teďkon zrovna jdu cvičit jako dost brzo, jinak průměrně ve fitku bývám o 6:30 až v 7 večer. A když jdu ráno, tak jdu třeba taky kolem tý 7 až 7:30. Kdy mi to vyhovuje nejvíc, tak to se taky hrozně liší. Třeba teďkon to mám zase tak, že mám radši ty odpolední tréninky, ale zase na druhou stranu mi vůbec nevadí jít běhat ráno. Teď jsem si zase taky oblíbila běh a chci ho zase zařazovat o něco víc, hlavně až bude zase hezčí počasí, tak se bude dát i víc běhat a těším se na to. No nic, já to nebudu okecávat a vyrážím, protože na mě už Anička čeká ve fitku. Jsem si, že bych vám tady dala takový voice-over k mýmu celému tréninku a vždycky začínám nějakým dynamickým protažením. Tady to byl vlastně trénink na záda, takže jsem se snažila rozhýbat co nejvíc záda a pak, když mám leg day, tak samozřejmě se víc zaměřuju na nohy, ale je důležité se zaměřit jak na hřišek, tak na spodek. Když trošku rozhýbala tělo a zahřála ho po celém dní, kdy sedím v práci, tak na začátek pár angličáků. A pak už se přesouváme rovnou na silový trénink, kardio dávám třeba na konci tréninku. Když mám trénink zaměřený na záda, tak jako prvním cvikem začínám stahováním horní kladky a je to asi můj nejoblíbenější cvik na záda, vždycky to tak jako nejlíp procítím. A pak, co je taky můj oblíbený cvik, tak je stahování lana na kladce. Doufám, že se tenhle ten cvik tak jmenuje a hezky procítím ty křídla. Jo, tady kámoš z fitka. U tady toho cviku, tak já si neberu obě ty madla, nebo já nevím, jak bych to nazvala. Vemu si vždycky jenom to jedno a stoupnu si, nebo spíš kleknu za ten stroj a přitahuju to a fakt jako soustředím se na ten cvik a přijde mi, že to líp procítím, než když bych jako seděla na té lavičce a dělala to oběma naraz. Takhle mi fakt přijde, že to líp procítím. Takže pokud jste ještě tenhle ten cvik nezařadili do vaší tréninkové rutiny na záda, tak to určitě vyzkoušejte. U tady toho cviku tak si můžete vybrat buď tenhle ten stroj, a nebo právě můžete jet i s volnou osou. Mně to vyhovuje jak s osou, tak i na tomhle stroji, protože prostě po každý to procítím jinak. Tady to jedu teda na úzko, ale můžete vlastně to jet i na široko. Když to jedu na úzko,
úzko, tak samozřejmě tam mám větší váhu a pak na široko, tak to třeba jako v úvozovkách dopumpovávám třeba jenom 2-3 opakování. Pak klasický vesla. Upřímně řečeno, to není až tak můj oblíbený cvik, ale taky to tam zařazuju. Jako další perfektní cvik, teda co mám ráda, tak jsou zhyby, ale jsem na ně taková trošku slabší, takže teď tolik nejezdím. A pak ještě nakonec tréninku, tak takový doplňkový, to si buď vždycky volím bicák nebo tricák, dneska to byl bicák. A hned konce vám vysvětlím, jak tohle to jedu. Jedu to vlastně obě na jednou a pak vlastně nechávám v pravém úhlu, jak teď konc vidíte, a jedu pouze jednu. Všechno to jedu za sebou a pak na konci tak ještě chvilku držím. Je to taková dobrá super sérka, nebo já nevím, bych to nazvala, jsou to prostě 3 cviky v jednom a fakt vám to ten bicák odpálí, takže určitě vyzkoušejte. Normálně jezdím víc cviku na bicák, ale už jsem byla unavená z toho tréninku, takže nic moc víc jsem si na bicák nevodjela a pak ještě protrénovat kliky, protože to je moje slabina a my chceme pracovat na slabinách. Tak já se teda pravidelně nevážím, ale tady se vám jenom chtěla ukázat, že mít necelých 80 kg může vypadat i takhle a váha fakt je jenom číslo. A občas si i po tréninku dávám protein ve fitku a zrovna dneska byl ten den. Tak, momentálně máme po tréninku. Ještě jdeme na svačinku po tréninku. Já jsem teď teda měla protein a ještě si půjdeme něco koupit do Billy. Něco dobrého tam ulovit. Mám docela chuť na jahody. Nebo no, něco fresh, nějaký. Něco, no. Nebo oni tam mají takový ty ovocný salátky, tak to bychom si možná mohli dát. A pak sauna. Tak, máme tady naše svačinky. Já jsem si koupila zeleninový salátek s vajíčkem, ale to jsem tam viděla teda v Bile poprvé, takhle jako že namíchaný. Víš, i s tou šunkou, i se sýrem. Pak tady jogurtíček. A jdeme si to sníst, ačkoliv tohle to teda není obvyklé. Co ty máš vůbec? Tohle já mám kotič s pažitkou a večívko. Jo, miluju kotič. Ačkoliv tohle teda není v mé obvyklé rutině, že bychom teda seděli v autě a jedli, ale tak prostě to vypadá jako chlebíček. Je pátek večer a my nemáme na restauraci, takže sedíme mě a jíme chalky z Billy. And that's it. No. That's the reason. Teď mi naše. Hello! Já jsem teď přišla domů a je 9:45 a já jako v normální běžný dny průměrně přicházím domů kolem 8:30, 9:00, někdy teda ve 9:40. Protože já to mám celkově takový jako posunutý s mým režimem. Já jak pracuju prostě díl do večera, třeba do těch 6:30, 7:00, tak pak přicházím později z do fitka, tudíž přicházím později i domů a začínám žít život až takhle s večer, nebo život. Začínám jako dělat věci takhle s večer, samozřejmě dělám i ráno, ale to jsem prostě v práci. Já teď jsem teda byla v té sauně a půjdu si ještě do sprchy umýt vlasy, celá se okoupat a td. Udělám si svůj skincare, chci si dát i nějaký peeling, masku a pak si chci dát ještě jídlo. A tohle je taková připomínka pro vás, že pokud třeba přijdete pozdě domů a i máte hlad, tak je naprosto v pohodě se najíst, nemusíte hladovět do rána, to prostě takhle se nedělá. Já se normálně nejím, protože prostě fakt mám hlad a nehledím na to, že jsem přišla prostě pozdě. Ačkoliv teda bych byla radši, když bych šla jakoby spát s prázdnějším žaludkem, aby prostě to tělo přes noc nemuselo jenom trávit, ale nedá se prostě nic dělat a nedá se svítit. Vždycky, když večer takhle přijdu, tak si jako ještě jídlo dávám, protože mám hlad logicky po celém dní, kor po tréninku a nebudu se prostě koukat na to, že bude 9:30. Takže já se teď jdu do sprchy okoupat a pak si tady společně uděláme nějakou véču. Mám chuť na nějakou zelču, možná nějaký chlebík. Mám tady žitnej, takže možná ten si dám. Vždycky, když si udělám večeři, tak pak si lehnu na gauč a u toho koukám buď na něco na YouTube nebo na Netflixu. To je jako takový moje guilty pleasure. Do toho i dál zapadá do mý večerní rutiny, taky koukání se jako na televizi na nějakou reality show. Já miluju veškerý reality show, jako co je třeba Love is Blind, to teď konc je. Série 6. Já prostě to fakt miluju, já tím žiju. Miluju různý jako takový ty Too Hot to Handle. To jako,
je moje oblíbený, ale nejoblíbenější je právě jako moje Love is Blind nebo nějaký takový ty ultimáta. Tyhle ty seriály jsou trošku stupidnější, trošku víc, ale já prostě po celém dní, kdy jako jsem v komunikaci s lidma a tak, tak mám ráda jen tak jako vypnout, sednout si a koukat na něco, jako když to řeknu, hloupýho a vůbec jako nemít myšlenky. Fakt já jako u tohohle nejvíc vypnu a nejvíce jako odpočinu. Já když bych teď po celém dni, kdy jsem byla jako v zápřahu, byla jsem v práci, ve fitku, furt jako kontakt a měla jednou bych si měla jako sednout a číst knížku, tak já si jako u toho neodpočinu. Já jako knížky v podstatě nečtu a myslím si, že je to prostě v pohodě nečíst knížky, nebo jako takhle, uvedu to na pravou míru. Já třeba nečtu knížky teďkonc při mým normálním pracovním dni, ale když bych třeba jela někam na dovolenou na týden, tak si ráda tu knížku vemu a přečtu si ji. Ale takhle na to vůbec nemám náladu a pokud ani vy jako se nedonutíte do nějakého čtení nebo tak, tak si myslím, že je to v pohodě. Myslím si, že vlivem jako tady těch všech sociálních sítí, kdy lidi ukazují jenom jako to perfektní, kdy ráno vstanou, nekoukají do mobilu, večer si přečtou knížku. Jakože ono je to všechno hrozně super. Určitě je správná cesta. Já jako neříkám, že to je jako něco špatného si číst knížku, nebo že to vůbec ne. To je jedině dobře, protože si rozšiřujete svoji slovní zásobu. Ale chci na druhou stranu říct, že je i v pohodě jako si večer tu knížku nepřečíst. Musíte dělat ty stejné věci, co dělají třeba lidi na sociálních sítích. Žijou vám večer jenom prostě takový to perfektní, kdy jako mají tu knížku a tu svíčku a tak. Já říkám, je to super určitě, jako je to jediný plus, ale já třeba osobně to tak nemám. Já radši si sednu k Netflixu a koukám prostě na reality show. Opět znovu zrozená, konečně umytý vlasy, protože vždycky po té sauně je totálně spocený a všude mě to škrabe. Moji celou vlasovou rutinu jsem vám ukazovala v minulém vlogu, takže pokud vás to zajímá, tak se koukněte na předchozí vlog. Já si teďkonc tam jdu našplíchat sprej, pročísnout si je, dát si čelenku, chvilku si je nechám uschnout volně mezi tím, co se budu valet na gauči, chvilku. A pak si je vyfénuju a zapletu copánky, protože mě se na sobě líbí kudrnatý vlasy, takže abych to zítra měla hezký kudrnatý. A nevím, co jsem říkala už, že zítra vlastně stávám do práce. Budu zítra stávat, v 5.30, takže bych měla jít za chvilinku spát. Moje večery prostě takhle probíhají, že já jenom přilítnu z fitka, udělám si tak nějak jako to základní a frčím chrupkat, protože brzy ráno stávám. Já si k véče dám žitnej kváskovej chleba, čerstvej, a já fakt miluju pečivo, neodpírám si ho vůbec, neodpírám nic, ale jako pečivo je fakt jako, to je láska a miluju pečivo večer. Jako vůbec se nemusíte bát jakýhokoliv pečiva takhle s večer, když je jako fakt kvalitní domácí, protože já ho mám fakt přímo z pekárny a je takhle prostě žitnej chleba se semínkama, takže ten si dám. A dám si na to domácí humus. Jak je ještě úplně čerstvý, tak se hrozně blbě krájí. Ježíš Mariano, tak teď jsem to tady úplně dopyžlala. Ach jo, já se zblázním. Mám. To si dám ten domácí humus. Já mám zbytek cottage, takže ten chci dojíst. Takže cottage, to je prostě, když jako mám takhle zbytky, tak prostě to vždycky do toho naplácám. Tady mám řepu, takže to hodím, jo, do toho cottage. Mám zbytek dám takhle. Ne, každá večeře je aesthetic a prostě na čančana. I takovéhle dny jsou OK. Já se strašně omlouvám, že ta večeře fakt jako nevypadá nějak hezky na čančaně, ale jako je 9:30 a já jako nemám čas ani náladu se tady s tím nějak jako crcat, mám hlavně hlad. Takže prostě žitný chlebík s humusem, pod tím je cottage, řepa, to naprosto miluju.
Teď jsem se tady krásně povrčela u seriálu I Love It. Můžete mi schválně dát vědět, jestli jste viděli na Netflixu seriál One Day. Dávám tomu seriálu tak 7 z 10. A teď konc, já vždycky, když už něco dokoukám, tak vypínám telku a přicházím ještě na moje suplementy před spánkem. Mám tady pár suplementů, co takhle beru předtím, než jdu spát, a ještě teda si čistit zuby a upravovat vlasy. První, tak je tady ten Sleep Faster. Všechny tyhle ty věci, co budu ukazovat, tak jsou z Brain Marketu a platí tam slovový kód Karolina10. Tam mám moc hezký složení a mně přijde, že od té doby, co to jako beru na ten spánek, tak fakt jako ten spánek je takovej kvalitnější, lepší, fakt jako se v noci vůbec nebudím, krásně spím. Vždycky dávám takhle si jednu poměrku a hlavně to pití je extrémně dobrý. Nedávám tam úplně moc vody, nedávám jako plnou skleničku, protože prostě jdu spát a já jsem takový počurák, takže já úplně se nemůžu nalejvat takhle před spánkem, protože pak prostě potřebuju čůrat. Tak a tímhle tím budu zapíjet všechny ty moje suplementy, co budu vám ukazovat dál. První, tak co tady, tak melatonin. Vemu si jednu tobolku, protože vlastně jak už mám ten Sleep Faster, tak už si nebudu brát dvě tobolky. Myslím si, že v tom dávkování jo, jsou dvě kapsle. Já si beru jednu. Pak tady mám trávicí enzymy, ty si vemu normálně dvě tobolky. Tak a jako poslední, tak ashwagandu a to si vemu zase dvě tobolky. Tyhle ty suplementy mám teda z Brain Marketu, ale jinak ráno po jídle tak beru vitamíny tady, co mám na míru od značky Můj byt. Tak, teď tady mám připravené všechny ty tobolky a zapiju to tady tím Sleep Fasterem. Tak, když už mám takhle profouklý vlasy, tak já vždycky, když mám umytý, tak já, a jdu spát, tak já si vždycky dělám copánky, já jako nemám ráda na sobě moc, nemám na sobě moc ráda rovný vlasy, mám radši kudrnatý a já si vždycky tak jako ty copy zaplítám ne úplně od zhora, protože mi přijde, že pak nejsou tolik kudrnatý, ale vždycky tak jako od půlky hlavy a předtím, než si je zapletu, tak tam šplíchnu tady to od balej. Mně přijde, že pak ty kudrliny jsou víc takový, jako že mi víc vydrží, takže to takhle prošplíchnu. Jako všem holkám, který mají prostě kudrnatý vlasy, tak strašně závidím, protože já bych taky chtěla mít přírodně kudrnatý vlasy. Tak a pak vždycky, když už takhle ten copík mám zapletený, tak to ještě zafixuju tady tou vodičkou od balej a mám hotovo copánky a teď už jsem úplně ready k tomu jít spát, takže si tady dám tu Laneige Sleep Mask. Miluju. A ji teda použiju normálně i přes den. Jsem tady s vámi rozloučila, protože je 11 večer, já jdu spát. Já chodím spát kolem té 11, protože než fakt jako všechno stihnu, tak to do těch 11 tak jako vyjde. A už jsem jako docela unavená, takže už se těším do postele. Já zítra teda vstávám o 5:30 do práce. Ačkoliv je sobota, tak prostě do práce se musím. A já hrozně moc doufám, že se vám tady to video líbilo. Ví jako není nějak zajímavý moje večerní rutina, není to úplně nějak jako special, ale takhle to je taková jako realistická rutina. Takže se budu těšit u dalšího videa a třeba bych mohla natočit i moji ranní rutinu. Tak se mějte moc krásně a bye!